Nazdar, vítaj, hovno, chytaj, čede! A dneska sme opäť u Mafianda, ale už dneska bude finále. Dokončím hru až do konce. Takže máte sa na co tešiť, vy kurvičky budú nadávať u to ako vždy, nic novýho. Dneska jsem se rozhodl, že nechám si rozpustím vlusy. No, nazdar. A jdeme na to, kurva, do píči. Vy moje kurvičky. No. Jako na pozdrav. Lepkouna. Olej, maličko. Tak. Tu by měl být ten čurák jeden. Tak. Kam si kurva myslíš? Ty čuráku, ale trefil se no. Ještě, že se trefil, že ten čurák do mě. To by se mu líbilo, abych cípl. Ještě tu bude jeden. A vezmeme si Magnum, no kurva. Ten odletěl, čurák. Ten odletěl. Teď tu bez brokovnici, ne? Ne, to ještě trochu dolů. Jak se ti to líbí, co? Pojď! No. Pojď. No vylez. Kurva, nejde ho strefit. Ještě Joe, jak mi tu leze. Tudy vede cesta pryč. Já vím. Kurva, ale trefit ho tady, odtud. Kurva. A vidíš, jak to krásně šlo. To je zmrt. No, to je... Pěkná trefa. No, já si počkám. Já vím, že oni tu vykouknou. Ty očko, že nemám gránce, tyvo. Ten by se hodil. Kurva, vždycky tak rychle Teď šurák! Já jsem si ho fajně chtěl zamířit, kurva. Ne, nejde. Nevádí. Kam si kurva myslíš, že jdeš? Hej, Pavli! Barbaru zrál! To je zmrt. Tu by měl být další čurák, ne? Ne. On je, já furt zapomínám normálně, čede. Jak se ti to líbí, co? To je zmrt, to brokovníci. To píči, on nesmí mě strefit. Kurva, jak tam jde vlez? Vy to pojď sem, tudy vede cesta pryč. No já vím, ale jak... No, no, pičo, já tam jenom vlezu a už mě zabil. To jsou zmrdí. Vím, že minule jsem se s tím hodně rozčiloval. Kurva.
Kam že jdeš, že? Kam si kurva myslíš, že jdeš? Hej, chlapi! Ty vole, jak sklouzl dolů, he! To je čurák. Teď bude ten druhý tady. Trošku šuro, ale nevadí. Jak se ti to líbí, co? Pojď! Ale má aspoň brokovnici, ne? Ha, ha, ha. Máme aspoň brokovnici. Vito, pojď sem, tudy vede cesta prý. Pojď sem, Vito. Kurva, já vím, že tam je to, ale víš, kolik jich tam je? Tam jenom lezeš a oni tě sejmou, kurva. Kurva, míříš mu na jedku a ten jak ho nestrefíš, no. Vzít časopis? Oh. Já jsem čas... Ajajaj! Ajajaj! Ha! A je dole. Konečně jsme tady. Počkej, my máme tu brokovnici, ne? A je po něm, ne? Doufám. A jenom většo... O! Oh. To si vezmu. To je čurak. A máme tady tuhle paradičku. Kurva, trošku jinak vykouknout su. Do prdele. Ha, ha, ha. Tam je. Jeden čurák. Poslední ještě. A je dole. Počkej, sebrat Thompson, ty píčo. Dobrý. Máme Thompsona. Moje oblíbená zbraň. Po píči do píči. A co tady ti měli? Jo, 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 jo. Počkej. Sebrat tom snad, počkej, aha, on taky vylepšený ten, tohle, anebo tohle, ty písi, to je zbraň, kurva, to je zbraň. My se tady máme odsud dostat, kurva. Co to je, Grancek, kurva, to tu chybělo. OK. Tuto nejde projít. Takže my musíme jít nuly. Ku
kurva, kud mi do píči. Hele, Joe, kurva, najdi cestu. Aha, tu je to. Ale to si dám radši backup, bo kurva i tu může být dost a nic, je tu plit. A není, kurva. Není, není, čede. To je to finále, že? Kurva, jeden dole, druhý dole. Nejvíc je dole, no. Dobrý les. Kurva. Do kundy. Ne. Rychle proběhnout. Piči! Kurva, už si mě všimli. To piči! To vždycky je rychle, člověk musí. Kurva, už mě skoro dostali. A jich tu je fakt hodně, no. Jo, a oha! Kurva, Joan, nechej mi něco do píči. Kurva! Dobré lagy. Už jsou poslední tři. A tam je někde, tam je zašitý ten čurák. On je tam zašitý normálně. A potom ještě, počkej. Ještě tady byl zašitý jeden.
Počkej, Grantek by se hodil. Je to nezabilo. Jo, šura mířím asi, kurva. Dám si na to ločka. Kurva. Do píče ne! Au, kurva! Že by to bylo šicí? Asi jo. A do prdele, já nechci umřít, prosím! Jdi taky do prdele. Dostaň se s Joem z budovy. Paráda, konečně. Vy to dali mi pěkně na prdel. Myslím, že potřebuju doktora. Dobře, zavezu tě k El Grecovi. Ale musíme nějakou káru. No. Podíváme se, není to nějaká kara? No, to by šlo. Díky. To je čurák. Vyhnout. Ty vole, ty zmrde. Tak pojď ty posero. Píčo, to ani ne... To já vždycky ty boje nesnáším na... Bojuji jako chlap. No. Uhybám, protože chci ty životy mít, kurva. Kurva, já tě seru. Kurva. No, nález, Joe. Můj hrudník. Vždycky, když se nadechnu, bolí to. Kurva. Asi mi polámali žebra. Klídek, El Greco tě dá dohromady. Nějak jsme to zvládli, čede. Nějak jsme to zvládli, čede. Když zakašlu, mám pocit, jako by mě někdo kopal. Jen seď a nehybej se. Čím víc budeš fňukat, tím horší to bude. Poslouchej, Vito. Díky, že jsi pro mě přišel a že se kvůli mě málem nechal zabít. Hele, jedeme v tom oba, ne? Jako vždycky. A teď kurva, seď. Seď, než mi zakrvácíš kaloty, já tě budu muset doopravdy nakopnout. A vybral jsi kurva vhodný čas na hraní si na komedianta. Tak, rychle valíme. Já si dám ločka. Tak píšte, či jde něco. O, kurva. Ty píčo, viděli jste to? Jak guma. Ty vole, tak mě to totálně odstrčilo. A Richard Richard, můj oblíbenec. Cíja! Lucia! Kurva. Já se dívám na chat a nedívám se na cestu. To bylo top.
Jo. Vykopnout slavě. To je krása vždycky. Vykopnout. Chceš pomoct? Nebo něco. Ne, zvládnu to. Co mám udělat s těma brachama? Vezmi je k Brunovi. Fajn, aspoň si o to nebudeme muset starat. Dobrý večer, pánové. O, co se vám to stalo? Nazdar, doktore. Nakopali mi prdel a z toho kašlu krev. Co se to dneska děje? Jeden z vašich už tady je? Kdo? Jmenuje se Antonio Balsamo. Tony Balls. Co se mu stalo? Někdo chudákovi dal co proto. Nemyslím si, že ještě někdy bude chodit. Cože? Vás to překvapuje? Samá krev, samá smrt. To je životní styl, co jste si vybrali. Jednoho dne vám štěstí dojde. Příště to můžete být vy. Dost proslovu, doktore. Postarejte se o Joe. Ano, ale bude muset počkat, dokud neošetřím Antonia. To je v pohodě, doktore. Fajn, tak pojďte. A hlavně to dej dohromady s Brunem, jo? A vy to... Díky. Jasně. Uzdrav se. Tak, Joe jsme dopravili k doktorovi. Slušné penízky. Většinou býváš ukecaný Luky, ale poslední dobou u ní, poslední dobou nejsi vůbec na streamu ukecaný. Tak něco píš, kurde. Aby řeč nestála. It's safe to say that if you see some flashing lights coming from behind you, pull over and duck, baby. For EDLT Radio, I'm slamming Sammy Stevens. Leo. Náhodně nějaké téma. No nevím, co se vůbec mě ptá, nebo o čem se bavit. Aaaa! Teď to bude. Aaaa! No, čede, aby fakt ta řeč nestála, aby nebyla nuda do píči. Tak. Máte si na to těšit, čede, už jsem o tom aj mluvil na streamu. 10.10. vás srdečně zvu na Chili Sešlost, kde budu pojídat různé chili papričky, zároveň i alkohol bude, něco ve stylu tady toho vína, kamož bude mít asi ruma. Takže 10.10. typoval bych to možná kolem 4.5. hodiny, ale to je jenom tak předběžný ten čas, on se může změnit. Takže, ale máte se na co kurva těšit, protože to bude fakt best, ty vole. Čili se šlo, nebude to krátká. Čili se šlo tak minule, že jenom na chvíličku byl stream. Bude delší a bude aj takové to kolo, kde si budeme losovat, kdo co sežere, kdo co vypije. Takže bude to fakt
Dobré. Co do mě bourat, ty čuraku? Takže ještě jednou, 10.10. Chili session, přijďte všichni. Bude prdel. Co vidět, kurva, že budou padat donaty, že bude v chatu živo, ne, že ne, bude, držubu, bude prostě na chatu živo, budou padat donaty, budete aktivní, přijdete ve velkém množství do píči a bude to prostě bestovní, ty vole. Bude to takové, no, viděl bych to tak na ty dvě očky, že bychom je mohli, možná na 2.5 hodiny, možná déle, uvidíme. Určitě potom budou ostatní chtít, aby jsme streamovali aj nějaké hry, takže bude to také rozdělené. A to kolo, kde budeme losovat a točit, kurva, tam bude, můžeme vylosovat vodu, rum, Carolina Reaper, Morgunu nebo Scorpion a různé chili papričky. Bude tam i další možnosti, co bychom mohli vylosovat. Bohužel to neuvidíte, protože nemám nějaký nadupaný komp, budu to streamovat přes telefon, takže jenom uvidíte hosty, mě, jak budeme požírat. My to uvidíme tady na druhém monitoru, kde budete psát. A hlavně, posílejte donaty, dejte pod videem srdíčko, to je sledující, chci nazbírat, abych měl partnera, aby se mi to rozkvétlo, rozesrálo, ten můj análek. Takže podpořte a těším se na vás, jak přijdete do píči. To 10.10. kurva. Vždycky zbožňuju ty lidi, kteří strašně přijdou na tvůj stream, nenapíšou, jsou tu pár sekund, to jsou takové kurvičky. Ano, je to zásady Twitche, že nesmíme urážet nikoho, ale Twitch to pochopí. Pochopíte tu logiku, oni přijdou na pár sekund a pak zdrhnou. To je takové ohovnu, fakt jako. Prál jsem zatáčku. Jdeme tomu Brunovi to hodit. Ty lovečka. Já si dám ločka. Dobré víno jsem vybral. Nechci dělat nějakou reklamu. Pokud to není dovoleno. Nebo domluvéno. Hej, potřebuji mluvit s Brunem. Máš prachy? Jo. Tak pojď dovnitř. Máš štěstí. Už se chystáme zavírat. Dobrý večer. Máš pro mě peníze? Nebo si chceš nechat dluh ještě prodloužit? Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Ano, měli. Slyšel jsem, že je Henry mrtvý. Je mi to velmi líto. Izáku, spočítej to. Takže byl ten váš malý podnik úspěšný? Prachy jsem přinesl, ne? Správně, přinesl. Ale celé město je teď vzhůn nohama. Číňané si myslí, že na ně Italové zaútočili, tak se chystají udržet na Vinciho. To není dobré. Vůbec to není dobré. Nemá to nic společného s tím, proč jste si půjčovali peníze? Sorry, Bruno, ale potom ti nic není. Děkuji, Izáku. Vypadá to, že tvůj dluh je splacený. Ani nevím, jak se jmenuješ. Vito. Vito, jak? Vito Scaletta. Scaletta? Jednoho Scalettu jsem znal.
Musím ale říct, že tobě jde splacení dluhu mnohem lépe než jemu. Za něj to musela udělat jeho chudák žena. Takže tátovi si půjčil peníze ty. Tátovi? Jaký otec, takový syn. Vidím, že se ti to nelíbí. Ale já ho nenutil půjčovat si, že? Stejně jako jsem nenutil tebe. Kdybys někdy potřeboval půjčku, víš, kde mě najdeš. No jasně. Co můžu říct? A Luky, ty jsi to o tom asi nevěděl, že se chystá něco a vypadá to jako nová mafie. Nová mafie. Tím pádem to znamená Mafie 4. Ano, slyšíš správně. A slyšíte správně, Čede. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale... Ještě se neví kdy. Dostal ale viděl jsem fotky a vypadá to jako mafie. Ale nemusí to být mafie. Tomu, dokud to šlo. Ale nakonec mě to začalo. Ale je o tom hodně velká debata. Že potom, co vytvořili tady remastery dvojce, trojce a remake jedničce, že oni něco plánují, ale otázka je, jestli to je Kino Mafie 4 nebo nějaká jiná hra, ale vypadá to jako mafiánský ten obrázek. Ty postavy ještě. Jo, halo? Vito, tady Eddie. Hele, potřebuju, abys... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Carlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. Tak to vidím, Čede, že možná bude další stream potom. Jaký oblek si vezmeme? Když už je to konec hry. Bohužel ano, je to Čede konec hry. Já si vezmu koženku, i když ta čepka je taká píčovina, ale... OK, no. Pane Skaleta, mohl byste prosím nasednout? Hej, staří, pojď se zvrátil. Vlez do toho zatraceného auta. Hned. Ano, tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Chu! Tak jo, co se sepadil? O co to? Vylízaný... O tebe. Vylízaný Chu. Pěkně si to posrl. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče. Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ti budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Vůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral. Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu, a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu buzerantovi Henry Bužej. Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekal? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Chu udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi.
Ale já na své přátelé nezapomínám, Vito. Pomohli jsi mě, všiml jste si to? Tobě. On má vybral oči... Vybral jsem si laskavostí a zajistil ti jednu jedinou na šanci straně. Napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek chomise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako praskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Carlo Falcone má spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto. Pamatuj, Bluvku. Tohle je tvoje poslední šance. Takže zlikvidujeme dalšího bose, hlavního kápa, kurva, mafiána, gangstra, velitele. A musíme stáhnout káru, kurva. Aby jsme se tam dopravili, ne? To je čurák. Jdeš, kurva, ven! Učíkej! Tak, čede, užívejte si poslední chvíle mafie. Jako, byl bych rád, kdyby vytvořili něco takového, jako tady mafii dvojku. To je prostě best. I když říkají, že mafie jednička je kultovka, ale dvojka je hodně dobře zpracovaná. Ne, že ne. Ne, že ne. Hej. Tak jdeme zabít Falcona. Já vím, že mám i tady u té mafie i DLCčka, ale ty DLCčka nebudu hrát. Nebrali mě nikdy a nebaví mě vůbec. Možná se stane někdy výjimka, že možná to zahraju, ale to je fakt takové 1% ze 100. No, už jsem na minulém streamu mluvil, co bych chtěl dokončit je hra Vampír, Days Gone. Takže, no teď se na to těší dokončit tyhle kultovky, bude obtížné. Ale jsem na to připravený. Dám ty ra. Počkej, já se podívám. Oh! Dáme siločka. Ale Luky, v kolik jde spát? Když tak napíš. A kolik to vydržíš?
tu je ta observatoř. Počkej, kurva. Sorry. Ona je úplně někde bokem, ty vole. Nebo tady? A tu vyjdeme. Ne. Jo, tady. Tady to je, kurva. Dáme si ločka. Nazdar, chlapi. Hej, Vito. Šéf tě chce vidět. Jo, já ho chci taky vidět. A ještě něco, Vito. Musím ti vzít bouchačku. Tak jo, tady máš. Tady bude boj, kurva. Co říkáte na moje dlouhé vlasy? Zatím to vypadá úplně lehoučké. Kurva! Jedna rána a už jsem byl dole. To si děláš píču. Nevadí, nevadí. Kurva, to jsou tam ty vyjebanci, fakt. Kde jsou ti čuráci? Píči. To bylo tak tak. Já si dám ločka.
Tam jsou. Vylez. Ty píčo, to si děláš srandu. Odpusti. Máme si očka. Vím, že tu bude jeden čurák střílet z vrchu. Vyhoď ti zmrdí. A je po nich. Chci o tom... Ať budu bíravovat. Dejte mi chvíličku, hned jsem zpátky.
Když není nutno, kurva, tak nemusím mít rozpuštěné vlasy, bo v tom je totální vedro. Mně to přijde jako kořešina do píči. Teď přijde ten čas, kdy prostě budeme likvidovat. Tak to byly dvě mouky naraz. No vylez. Vylez! Jeden. A je dole. Do tom sonu něco jsem dostal. Kurva, to jsou tací čuráci. Kurva. Jo. Píčo, to jsou tací debili, ty vole. Tu fakt funguje jenom rychle pušky, ty vole. Let's
to oni jsou taci čuráci, fakt. Vylez. Máš ty debile. No ale poslední čurák. Ten nesmí nás dostat. No dělej. Zás další. Aha, tu je. Dáme si ločka. Ukaž se, kurva, tak vylez! My to projdeme ještě, čeze? Jestli náhodou tu nějaké ty náboje nepotřebujeme. No kurva. Proč jsem se asi ten nechal zabíjet tak rychle, aby to bylo delší ten stream. To je urážka. Co ti řekli, Vito? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít?
Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sam. Věrnost je zvláštní věc, co vy to? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když si mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, vy to. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Joe, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, Vito. Stejně jako tě použil Clement. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrd Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přivedl ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, Joe. Hej. Jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to! Dva. Hned! To dáme. Zatraceně, zapte někdo ty dva magory. Pardon. Šanci! Nemůžeš je všechny zabít! Posledního čuráka. Ty ses fakt zbláznil, co? Už se těším, až si kopnu do tvojí mrtvoly. No tak na ně! Jsou jen dva! Připomíná mi to staré dobré časy prohibice. To jsou čuráci, fakt. Ty ses fakt zbláznil, co? Už se těším, až si kopnu do tvojí mrtvoly.
Píčone! To jsou tady totální čuráci. Čuráci. Do píči. Vlastně ne. Ty ses fakt zbláznil, co? Už se těším, až si kopnu do tvojí... Píčo, ne. Můžeš je všechny zabít. Ty ses fakt zbláznil, co? Už se těším, až si kopnu tvojí mrtvoli. No tak na ně! Jsou jen dva! Kurva, dali jsme to píči. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zem. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... Tohle je za mě. Jdi do hajzlu. Doufám, že víš, co tady vlastně děláš. Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Chtěl, abych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš?
O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. To zní dobře. Pojď se mnou, Vito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Dobře, uvidíme se tam. Dobře. Tak o co jde? Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody. Takže čede, děkuji kurva, jak státní policii Třinec, kde mě synci sledovali, tak Lukimu a i ostatním, že sledovali celou tuhle hru kurva, celou, že mě sledovali a podporovali mě. Děkuji vám, vy moje kurvičky, děkuji. A taky bych chtěl pozdravit různé streamerky, které jsem
poznal. Jako je Kuje. Jej, těch streamerek je a je a je a je. Všechny streamerky zdravím. A děkuji, jestli jste se na mě dívali do píči. Dokončili jsme to mafiu, mafiando. A pokud zapnu streameček. Další. Dívám se, že Agrus ani Pet Pillow nestreamuje, ani Peťan Games, Peťan, Petr Klíč. No, uvidíme všede, věrní dva diváci jako Luky a někdo, možná policajti mě sledují. Policie, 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 tady korupci, teda to žije. Možná spustím ještě stream. Pokud do 5 minut nespustím stream, to znamená, že nebudu streamovat. Takže dívejte se na můj kanál a možná se překvapíte. Možná ne. Takže mějte se. Aveja, Lucifer a Metal. Metal s vámi, děti. Metal s vámi, děti, do píči. Metal s vámi. Metal s vámi.